Tohle je spíše stížnost než dotaz. Proč byla role správcové ve hře Lijavec svěřena muži, což nemáme dost žen? No, v našem souboru žádná žena, jak víte, není, čili i vy dnes uvidíte v roli správcové muže. V minulosti sice byly podniknuty pokusy přijmout do divadla ženu, že doktor Čepelka jednou přivedl velice hezkou, mladou, vdanou. Třikrát, ano. Byla velice hezká dívku. A dalo by se říci, že její přítomností celá naše práce nabrala trochu jiný směr. My jsme tenkrát pořád zkoušeli, vznikly i nové formy zkoušení s takovým individuálnějším přístupem herečce, třeba zkoušky typu herec, herečka, pak dva herci, herečka, režisér, herečka a její kamarádka. Ale přes tuto intenzivní práci se nám nepodařilo dovést hru Sodoma do premiéry. Potom přišel docent Weigl, vidíte, s nápadem, zda by nebylo lepší angažovat ženu, která by se netěšila tak všeobecné oblibě, v ideálním případě, která by se nelíbila nikomu. A sám takovou ženu objevil, byla to jeho sestra. Všem režiséru Smoljakovi se s ní do Sodomy nechtělo. No, tak jsme feminizaci souboru zavrhli. Má to řadu výhod, tak třeba vystačíme s jedinou, a to pánskou šatnou. Za celou historii divadla jsme, myslím, neměli jedinou mateřskou dovolenou. Pokud jde o umělecké hledisko, zahrát ženu není žádný problém. Hlasově se nám dost přiblížili, mnohá žena kouří, takže má hlubší hlas než my. Vzhledově si musíme samozřejmě někdy vypomáhat, ale která žena to nedělá. No a pokud jde po psychologické hledisko, zahrát ženu je primitivní záležitost. Dalo by se říci, že zahrát muže je pro nás daleko větší oříšek.